Tohle to Mario, tenhle týpek dává rýmy z nouze. Kam on jde, tady kolem je země mokrý jak louže. Tenhle týpek se chce s dykem probouzet. Já to se stane, bude to můj dyk. Kámo, pokud píš, já budu dneska pro tebe kritik. Vypadáš jak politik, jak ludoritik. Dneska vážně dávám rýmy, vážně vím kdy. A můžu tady klidně betlit tyhle děvky. Tenhle ten týpek, nejradši fakt šuká štětky. A pochopíte, že nejradši mrdá jen fetky. Tenhle ten týpek nedá ani ránu bez žiletky. A vypadá jak emo. Tenhle ten týpek dává rýmy, ty vole, jak ztracený jak Nemo. Já ztracený jak Nemo. Že já hodím koni, tak na to zapomeň. Vypadá, že kouří koňovej každý den. A týpek tady zaspal, já jedu freestyle. Za těch 30 let ten zmrde hodně získal. Jsem ten, co tě dostal právě. A je na čase, aby si si napsal závěr. Říkáš o mě, že já vypadám jak politik. Ty vypadáš jak pizda, co chce sedat na můj dick. Já přesně tak, dlouze znouze, buzerante, měl bys najít koule. Já, protože nemáš nic, co bys dal. Přesně tak, kdo tě kurva vybral na freestyle. To je kurva wafle, nejspíš ho strčil do prdele pandě. Já, je to ve srandě, každou pádě tě s tou pandou tam budeš mít rande. Takže padej, je čas jít, je čas dávat freestyle, musíš začít žít. Jo, ty jsi tak znusený jak nudná kunda, ty se tak rapuješ hůř než El Bunda. Já, slyš jak kočička, kvůli tobě dneska přišla každá malá holčička, yeah. Okay. Každý ví, že já jsem Ondre, já jsem pan mafie, říkejte mi padre. Pokud to já to dneska dávám, jak kdybych házel hadrem. Já jsem ten, co ty rýmy dává snadně. Tenhle Mario vypadá vážně jako extrém. Prdel si nejradši dělá tě otecky testrem. Tohle bude jednoduchá vyjebaná lekce. Však se ten buzerant ani neví, co je erekce. A pochopí, že tu dneska dávám víc. Kopnu tě tak, že poletíš až na měsíc. Týpek bude dneska po tomhle betu vážně brečet. Ahoj Mario, můžeš pičo začít klečet. Jo, nejsem mladý, teďka kurva přijde konekce. Ohýbáš se tady jako vyjebanej důchodce. Já tě zpetlím jako ženy. Nejspíš máš doma leták super ceny z peny. Jo, já ho petli pořád dál. Sníš a smrdíš jako pisoár. Ondre, dneska spadne. Ať už ten busík odsud vypadne. Je, chci jsme sledovat ty mentále. Servu ti ty korále a pak je najdeš v anále. Tohle je extra flow styl. Zajebu to dneska, jak to dával Karel Kryl. Vypadáš, jak kdyby směl epileptický záchvat. Tohle je hovat král a jeho návrat. Přesně tak, vypadáš, jak vytnemeš bez rejče. A tu tvoje hodinky říkají, je časí ze stage. Takže bye. Já dneska letím jako butterfly.